plávničního těla. Vnitřního len, vepředu, vnější vzadu. Netahej pořád za tu vnitřní, vnější na plán, nedávej tu vnější dopředu. Dej si na kohoutek, dej si na kohoutek a drž si na kohoutku. Vnější, to je pravá. Pravá vnější, drž si na kohoutku. A teď vnitřní vytáhni k tělu. A netahej pořád, povol. Netahej pořád. A vnější noha dozadu, dozadu. Netahej pořád za tu vnitřní. Se ti tlačí dovnitř, víc pracuje vnitřní olej. Nepovoluj vnější, netahej pořád za vnitřní. Vnější na plát. Netahej za vnitřní, zmenšujete ten kruh, větší kruh. Zase vytáhni to vnitřní holení a vnější otěží. Netahej pořád vnitřní, nepovoluj vnější. Přechod do kroku. A znovu na krušem. Jo. Zase postav si tu pravou ruku, palce nahoru. Dělej kubo záběr úplně na ty ruce. Nezmenšuj ten kruh, vnější na pláv, netahej pořád za vnitřní. Tak, tak, ale pobízej, pobízej, pobízej. Jo, ty přestaneš, přestaneš tahat, ona přichází. Jo, to znamená, že pořád ty neustálej tak. Neměj neustálej tak na vnitřní otěž. Tak, dej si ke stehnu. A vnější na pláv, vnější na pláv. Netahej pořád za vnitřní. Přechod do kroku, co máš? Co máš?